Já vás ještě jednou zdravím, tentokrát s přednáškou o beatru. Říká vám něco kvantová terapie? Setkali jste se s tím někdy? Pojem Pavel Vondrášek? Jméno? Ne. S ním se potkáte zítra tady. Bude mít kvantovou meditaci a bude mluvit o kvantové terapii. My jsme spolu před 8 rokama spustili kurzy, které pracují s kvantováním, to znamená, jak se stát vědomými tvůrci svého života i pomocí toho, že se uvolníme do prostoru a necháme ho plynout. A o tom se dozvíte zítra. A proč o tom mluvím už teď, je, že ruku v ruce s tím jde čištění našich bloků a strachů. Možná, že už jste to zažili sami, že když jste na sobě začali pracovat, tak ty první výsledky přišly hodně rychle. Řekli jste si, wow, to je super, ten osobnostní rozvoj, to je nádhera. A pak se to někde seklo. Zažil jste to někdo? To jsou ty chvíle, kdy se začnou hlásit o slovo ty naše bloky, strachy a začneme tu naší realitu si komplikovat. A já bych vám dneska velice ráda předala nějaké techniky, se kterými můžete pracovat, které jsou velice jednoduché a které vám pomůžou, aby vaše emoce začaly dozrávat právě z toho dítěte. Krásně to tady bylo i na minulé přednášce, kdy vlastně ty emoce, když máme v té dětské rovině, tak to jsou právě ty věci, které nepatří tomu partnerovi, ale patří těm našim rodičům. A my je potřebujeme doprožít tak, aby mohli vyrůst a stát se dospělými. Protože naše myšlenky, naše racionalita, hodně často už dospělá je. Už jste slyšeli hodně přednášek, četli jste hodně knížek a víte, jakým způsobem by se to mělo dělat. Ale ty emoce to ne vždycky pustí, aby se to opravdu dělat dalo. Začnu trošku kontroverzní myšlenkou a to je to, že většina z vás jste nikdy neprožili nepříjemnou emoci. Budete mi oponovat? A hodně lidí na to řekne, jak neprožil nepříjemnou emoci. Můj život se skládá z nepříjemných emocí. Skutečně je prožívám každou chvilku. Ale my nezažíváme ty emoce. My zažíváme, jaký to je nechtít tu emoci a jaký je to utíkat z té emoce. To je pocit, který známe. Ale skutečně, jak vypadá prožitej vztek, jak vypadá prožitej strach, s tím má zkušenost málo kdo. Můžeme to pozorovat na malých dětech, než jim vysvětlíme, že nepříjemné emoce jsou špatně a ideálně by je nikdy neměli prožívat a projevovat hlavně. Tak viděli jste někdy dítě, který stavilo si třeba komín z kostek a ono se mu najednou rozbouralo a jak se začalo vztekat? Tak v tu chvíli to dítě se vyvstekalo, prožilo svůj vztek, naštvání a za pár minut vůbec netušilo, že měl nějaký problém s tím, že ten komín spadnul. Bylo to prožitý, řeklo si to dítě možná v tu chvíli, už to nikdy stavět nebudu, prožil i tady tuhletu emoci, už to nikdy stavět nebudu a po chvíli to tam sedí znova a zase skládá ty kostičky na sebe a prožívá to. Postupně, jak vlastně my rosteme, tak se učíme, že nepříjemné emoce jsou pro lidi dost nepříjemné. Moc nás nechtějí v těch nepříjemných emocech vidět, protože neví, co s tím. Je tady jeden ze strachů. Máme strach z toho, aby nebylo ublíženo nám, ale taky máme strachy, aby jsme neublížili někomu jinému. Co to ve skutečnosti znamená? Znamená to to, že nedůvěřujeme druhému člověku, že se zvládne vypořádat se svým pocitem a potkat se svými emocemi. A u sebe nedůvěřujeme sami sobě, že dokážeme se potkat se svojí vlastní emocí, prožít jí a zapracovat. A proto na sebe hrajeme pořád ty vtipné hry, o kterých už jsme se tady dneska povídali. Aby jsme si jako neublížili. Aby jsme se jako nemuseli potkat s těma svýma emocema. Protože potkání s emocema přece bolí. A bolí, na začátku jo. A čím víc vlastně máte emocí prožitých, čím víc zážitků máte zapracovaných, tak tím to bolí míň a je to klidnější. V hlavě máme úžasné centrum, je to takový bojovník a ukládá si do svý paměti to, co je pro nás nebezpečný. Je úplně skvělý, že ho máme. Je to takové, když bychom potkali venku tygra, tak vyhodnotí, že potkat tygra není úplně zrovna moc bezpečný, takže kdekoliv potom už potkáme do budoucna nějaké třeba tygří stopy, tak by bylo dobré zachovat se nějakým způsobem.
Blbý je, že my jsme se posunuli z téhleté doby trošku někam dál a tyhle ty věci se nám dějou třeba se šéfem v práci. Máme se šéfem nějaký nepříjemný pocit a možná už úplně od začátku. Možná, že vlastně nemáme problém ani se šéfem, ale s tím, že se kouká nějakým způsobem, anebo nějak vypadá, nebo nějak voní, jako někdo, kdo nám někdy ublížil, anebo by potenciálně ublížit mohl. My jsme už z toho měli strach. Protože ta naše centrum ty věci vyhodnocuje na základě podobnosti, na základě asociací. To znamená, že ona nemá tam uložený jenom bacha, tenhle druh tygra může být pro tebe nebezpečný. Ale všechno, co by mohlo souviset s tygrem, je nebezpečný. A když si to můžeme potom dát na toho šéfa, tak on najednou se může zatvářit třeba jako náš táta v dětství a my tam máme nějakou neprožitou věc a hned ona naskočí a řekne, bacha, tady je nebezpečí. Blbý je, že když naskočí tohle nebezpečí a ona se nás snaží ochránit, tak nám začnou naskakovat instinkty, ale vypíná se naše racionální hlava. Opět je to výhodný, protože když potkáte toho tygra, tak je rozumný se někam schovat a utíct a je úplně jedno, jak u toho vypadáte, nebo jestli jste se u toho tvářili dostatečně rozumně. Když je to ale u toho šéfa, tak je to blbý, protože v tu chvíli, když on na vás třeba spustí, tak v tu chvíli se vám vypne vaše racionální stránka, tu, kterou věříte, že byste tam v tu chvíli potřebovali, a začnete reagovat na základě vlastně instinktů přežití. A potom, když to skončí, ten střet s tím šéfem, tak si řeknete, pane bože, já jsem měl zareagovat takhle, měl jsem udělat tohle a podobně, protože zase naskočí ta racionalita. A čím víc máte věcí skutečně prožitejch, tím menší databázy potom má. To znamená, čím víc věcí jste si prožili a skutečně jste tam ty emoce prožili a zažili, odprožili je, tím méně věcí se vám začne blikat, bacha, to je nebezpečí. A jakým způsobem na to? Mnoho času strávíme v minulosti, tím, že si říkáme, tady jsem udělal nějakou chybu, měl jsem to udělat takhle, bylo to pro mě nepříjemný, tady mi ublížili, tady tohle to bylo pro mě nepříjemný. A taky mnoho času trávíme v budoucnosti, kdy se bojíme, aby náhodou nepřišlo něco, na co bychom se teď přece měli připravit. A málo času trávíme skutečně v přítomnosti. Určitě už jste to minimálně někde slyšeli nebo četli, že přítomnost je důležitá. Ale jak v ní bejt, když vás trápí věci v minulosti, anebo se bojíte toho, co bude v budoucnosti? Jak víte, racionálně se tam neudržíte. Protože i když si budete celý den opakovat, měl bych být v přítomnosti, měl bych být v přítomnosti, budeme se bát toho, co bude, a bylo by taky dobré si zpracovat to, co bylo. A v té přítomnosti se nám vlastně potom nedaří vůbec být. Nicméně pouze v přítomnosti dokážeme tvořit. V té minulosti toho moc nevytvoříme a do budoucnosti to taky nedokážeme vytvořit. Ale můžeme vytvářet budoucnost tím, jaké kroky se dělají v přítomnosti krok za krokem. Většina lidí začíná s prací na sobě, se svým duchovním růstem, z jednoho hlavního důvodu. Zkuste si teď zamyslet, z jakého asi by to mohlo být. Většinou je to z toho důvodu, že už nechtějí dál trpět. A hledají cesty, jak se vlastně zbavit bolesti a jak přestat v tom životě zažívat utrpení. Na začátku je to výborný hnací motor, protože vás někam dotáhne. Dotáhne vás nějakého bodu do nějakého bodu. A tady v tomhletom bodě je potřeba zase změnit strategii. Už vám tady nepomůže rovina, já už nechci trpět. Možná vám to přijde divný. Možná si říkáte, to je skvělý. Přece teď rozhodnutí, já už nechci trpět, je jako výborný. Nenechám si ubližovat. Jenže tady se dostáváme k dvou komplikovatelům na té naší cestě. A jedním je lpění a druhý je odpor. V podstatě to říká, že nesouhlasíme s realitou takovou, jaká je. A když nesouhlasíme s realitou takovou, jaká je, tak ji odmítáme prožít. Buď jsme v rovině, chci, aby byla jiná, chceme chňapnout něco, chci, nebo nechceme, aby byla taková,
a jsme v odporu. Každopádně pořád jsme zaťatí. Můžete si to klidně vyzkoušet, co dělá zaťatost s vaším tělem. Můžete si dát před sebe ruku a jednu ruku opravdu hodně zatnout. A jenom vnímejte, co se s váma děje. Jenom to můžete zavřít oči a pozorujte, jaký to je. A druhou ruku můžete vedle ní volně položit. A zase jenom pozorujte, jaký to je. Jaký je to na jedné straně, jaký je to na druhé. Tak můžete si odpovědět klidně i na to, klidně položte. A do které ruky soustředíte víc energie? Na ty zaťatý, že? Možná už víte, že kam soustředíte energii, tam to roste. A to jsou ty věci, které vlastně my se snažíme v tom světě našem uchopit. To znamená, chci, aby se stalo tady tohleto. Když se to nestane, tak můj život je prostě špatně. Jo? A nebo musím za každou cenu udržet, aby jsme se doma nepohádali, protože hádky jsou špatně. Jo? Teď si představte, jaký to je udržet, aby se něco nestalo. Soustředíme do toho obrovské množství energie a přitom v tuhletu chvíli, ať už lpíme nebo jsme v odporu, tak ve skutečnosti netvoříme to, co bychom chtěli. My pouze chceme, aby se něco stalo, a opravdu to chceme, anebo se snažíme zabránit, aby něco bylo. A tady tyhle ty dva komplikovatelé nám komplikují celý náš osobnostní růst. Protože když jsme v rovině, že něco chceme, tak to chytneme a zaměříme se na to. A když jsme v rovině, že něco nechceme, tak to taky chytneme a snažíme se to držet co nejdál od sebe. Můžete si to představit tím způsobem, jako kdybyste byli sochaři a děláte sochu. Ta socha je to, co chcete ve skutečnosti v životě zažívat. To opravdu, co chcete, aby v tom světě bylo. A teď se pojďte podívat, co s tím udělá odpor. Vy si najednou řeknete, aha, tady tohle je to ono, ale já musím zabránit, aby se v životě nestalo taky tohle, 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 tohle. A začnete chránit tu svoji domnělou sochu a budete se snažit držet veškerý nebezpečí od té sochy. Co se stane? Vy budete vyčerpaný a vaše socha se nevyvíjí. Protože vy se od ní snažíte držet to nepříjemný dál. Nicméně, kdo by chtěl zažívat nepříjemné věci v životě, že? Bojíme se jich, protože je moc neznáme. Za každou prožitou emocí, za každou emocí, se kterou se skutečně setkáme, za každým zážitkem, který máme možnost zapracovat a prožít, je klid. Pokud ve vašich emocích nebo v nějakém prožitku z minulosti není klid, není to zapracovaný. A když se vrátím úplně na začátek, znáte ten pocit jenom z toho, že ho nechcete znát, že z něj chcete utíkat. Ještě se můžeme podívat do jedné oblasti, a to je, hodně lidí chce myslet pozitivně. Vy na Slovensku to tady máte obzvlášť jako silnější. V podstatě vždycky, když pracuju se Slovákama, tak jsou tam dva hlavní strachy. Strach, abych nebyl vnímaný jako špatný, jako špatná osoba. Na tom si hodně vlastně jako kdyby zakládáte. A pak je tam strach z toho, a teď mi úplně utekla myšlenka, takže já se podívám, mám to je napsaný. Než ji najde, tak tohle trošku doplním. A my často řešíme s klientama vlastně... Jo. Chceš jí hned říct, nebo to ne, mám dokončit? Ne, řekni to, já už ji tady mám napsanou, takže jsem v pohodě. Takovej zdánlivý rozpor s myšlenkou, na co zaměřuju pozornost, to roste. A v tu chvíli mají pocit, že teda když něco chtějí, tak na to musí hrozně zaměřovat pozornost. A obráceně, přece nemůžou myslet na ty ošklivé věci, protože by rostly. Nejlepší způsob, jak, když to vrátíme trošičku do No Games, je, když třeba chcete získat zaměstnání, získat zákazníka nebo zbalit hezkou dívku. Jaký je nejlepší způsob? Musí vám to být jedno. Jenže z tohohle lidi mají pocit, když mě to je jedno, tak mě na tom nezáleží. Nicméně já, pokud jdu oslovit hezkou dívku, ale jsem srovnaný s tím, že mě může odmítnout, tak pro spoustu lidí je, no jo, ale to přece myslím a připravuju se na variantu, že mě může odmítnout, tudíž tuhle variantu posiluju. Pozor. To, že si říkám, no, ona mě stejně odmítne, ne, to je, na ní nemám,
To je to zaměřování pozornosti na neúspěch. Ale srovnání se s tím, ano, v pořádku, jdu jí oslovit, protože se mi líbí, ale jsem naprosto v pohodě s tím, že mě může odmítnout. Tak v tu chvíli ani nejsem v tom lpění. Sakra, musí říct, že jo, půjde se mnou na kafe. Nesmí se stát, že by nesnešlo. Ano, protože ono, když se mermo mocí snažím nemyslet na to, že by mě mohla odmítnout, tak tuhle variantu vlastně tvořím strašně moc. To, když jsem v té volnosti, čili ano, je to krásná dívka a chtěl bych, aby se mnou šla na kafe, a ano, může se stát, že mě odmítne, a ne, nepůjdu se potom podřezat. To je ta volnost, o které Monika mluví. A není vůbec v rozporu s tím, že na co zaměřuju pozornost, to roste. Ale abych mohl zaměřovat pozornost na to, co chci, tak nesmím zároveň být v té křeči, kdy ten opak mě děsí. A to je vlastně to nejklíčovější, na co navazuje nebo z čeho vychází to čištění a co řeší Monika. Dostat se do volnosti. Krásně jsi to tam řekl a navedl jsi to zpátky na tu myšlenku. Byl to ten strach z toho negativního myšlení. Vytvořit něco hezkého, tak se chcete opravdu zaměřit na ty hezké věci. Ale bohužel ty špatný, to nepříjemný naše, se jako kdyby zavře do takového pytle, schová se to a hlavně na to nikdo neupozorňujte. A nikdy to nevytahujte a já už se s tím tak nikdy ideálně nechci vůbec setkat. A proč je to průšvih? Můžeme si to ukázat na tom, když ráno stanete z postele a řeknete si, dneska budu pozitivní, abych si vytvářel tu krásnou realitu. A kopnete se do nohy. To bolí, ale dneska bude krásný den. Jdete do kuchyně a polijete se kafem, protože v tomhle stavu to v podstatě nejde jinak. A ne, dneska to bude opravdu fakt hezký. My naprosto vlastně popíráme to, že je nám něco nepříjemného. Zase neprožíváme tu emoci. Protože máme strach a hodně často se to všude opakuje, že když budeme se zaměřovat na to negativní, tak to negativní vytvoříme. Schválně, kdy to negativní vytvoříme víc. Když se do toho podíváme, zažijeme si to negativní a řekneme si, tyjo, tak teď jsem fakt nasraná, že jsem se kopla. Po chvilce bude klid. A nebo když se budu snažit všechno negativní držet od sebe a ono se bude pořád hlásit o slovo. Kdy té energie na to negativní vyplejtvá mnohem víc? Když se to budu snažit od sebe držet. Když si zažiju emoci přesně takovou, jaká je v danou chvíli, tak se začínám čím dál víc držet v přítomnosti. Nemusím unikat ani do minulosti, ani do budoucnosti. A je mi dobře. A přes den zažiju spoustu emocí. A později, čím víc tím pracujete, tak začínáte zjišťovat, že nad tím, jakou emoci prožíváte, nebo jak to je, máte obrovskou kontrolu. Na začátku, když začneme prožívat ty emoce z dětství, ty, které jsme si nemohli prožít, ty, které s sebou pořád táhneme a furt dokola v různých vztazích opakujeme, tak jsou to emoce intenzivní, náročný, až skoro, když máme pocit, vlastně, že nás roztrhnou, že nás musí zničit, což je mimo jiné důvod, proč se do nich nechceme pouštět, protože nechceme se roztrhnout nebo zničit. Ale je to ta rovina, která nám pomůže, že když to zažijeme, tak pak se sklidníme a můžeme žít v přítomnosti. Naučím vás teď jednu velice jednoduchou techniku. Jako základ vám to může pomoct už teď během každého dne. A je to technika, dovoluju si to cítit. Můžete si zavřít oči a teď se zaměříme vyloženě jenom na to, co cítíte právě teď. Úplně přesně tak, jak to cítíte. Vůbec nemusíte být šťastný. Můžete být klidně naštvaný, může se vám chtít na záchod, můžete mít hlad, cokoliv, co budete potřebovat. Tak a jenom chviličku pozorujte tělo, co dělá a jak to dělá právě teď. A jak je to právě teď. Pozorujte myšlenky, jaký to je právě teď. Přesně tak, jak to dělají. Teď budeme spolu opakovat, pojďte polohlasem, ať to můžete víc procítit. Samozřejmě, když budete třeba v MHDčku, tak tam doporučuji potichu. A budeme opakovat jenom větu, dovoluju si to cítit, anebo dovoluju si cítit to, co je právě teď. A důležité je i tempo,
Nemělo by to být, dovoluju si to cítit. Takhle ne? Ale ani dovoluju si to cítit? To taky ne? Ale vlastně takové jako kdyby opravdu prožitkové, kdy jste uvnitř svého těla, jako kdybyste byli v jeho středu a opakujeme, dovoluju si cítit. Pojďte si to vyzkoušet, pojďme fakt polohlasně, ať to můžete zažít. A jenom pozorujte, co se děje. Nesnažíte se být ani šťastnější, ani nešťastnější. Jenom pozorujete celý ten proces. Tak klidně pojďme. Dovoluju si cítit. Samozřejmě vy ve slovenštině. Dovoluju si cítit. A jenom to nechme chvilinku procházet a pozorujte, co se ve vás bude dít. Dovoluju si cítit. Pokud jste v sobě měli nějaké nepříjemné emoce, můžou se zhoršovat. Vůbec se toho nebojte a nechte je klidně i zhoršovat. Dovoluju si cítit. Po nějaké chvilce se ve vás začne rozlíhat takový jako kdyby klid, mír, volnost. Až budete cítit takovou tu volnost, lehkost, tak si můžete otevřít oči, abych viděla, jak jste na tom. Jaké to je? Je to věc, se kterou můžete krásně pracovat a je to úplně ta nejzákladnější technika z kvantového čištění, kterou potom učím na kurzech. A pomáhá to obrovsky vlastně se sklidňovat. A hodně podobným způsobem se můžete dostat i do těch nejhorších zážitků, které jste kdy zažili. Do traumat, do opravdu věcí, které jsou pro vás dneska možná paralyzující, protože nejsou zapracované. Ve chvíli, kdy vlastně ty věci jsou prožitý, jsou zapracované, tak ona je přestává mít ve své databázi nebezpečí. A věci, které možná pro vás do dneška byly nepříjemné, tak se najednou začínají měnit. Můžeme se vyzkoušet ještě jeden takový malý test? Zkuste si vzpomenout na nějakou situaci, která vám nebyla úplně jako příjemná, kde jste zažili nějaký nepříjemný pocit. Nemusí to být ta nejhorší situace v životě, jenom klidně jste se někde jenom s někým pohádali, pak jste se třeba i usmířili, ale pojďte do té situace, kde je to nepříjemné, jenom se na ní nalaďte a pojďte pozorovat, jak moc máte pocit, že v té situaci máte možnosti. Možnosti něco udělat, něco změnit. Jo? Jestli tam cítíte nějaké možnosti, anebo je spíš necítíte. Tak, až budete mít zodpovězeno, tak zase otevřte oči. Tak, cítíte v té situaci možnosti? A nebo máte pocit, že tam těch možností moc není? Jsou tam? A už je ta situace vyřešená, anebo nevyřešená? Je vyřešená už, že? Když cítíme ty nepříjemné situace a jsme v nich, tak i ten nepříjemný pocit, který z nich máme, je daný s tím, že cítíme málo anebo vůbec žádné možnosti. Víte, jaký je ještě víc paralyzující pocit než strach?
Co myslíte? Co je pro nás lidi ještě trošku víc devastivující než strach? Bezmocnost? Děkuju za tu vinu, hodně spojená právě s tím být dobrý, být dobrým člověkem a vlastně ten strach z toho být špatným. Ale je to ta bezmoc. Protože když jsme v bezmoci, tak se svojí nepříjemnou situací nemůžeme nic udělat. Věříme, že vlastně nemáme ty možnosti. Ale prožitá bezmoc. Aha, tak teď jsem v tom a fakt nevím, co s tím. Nemám žádné možnosti. Dovoluju si to cítit, že to takhle teďkom je. Tak najednou začnete zjišťovat, že se možnosti otevírají. A že těch možností může být víc. Vlastně naše nepříjemné pocity jsou tak hodný, že nám oznamujou, hele, teďkom nevíš, co dál, nevíš, co s kým, proto by bylo dobrý s kým něco udělat. A když v téhleté fázi to vezmeme a řekneme, aha, moje přítomnost tuhle chvíli je taková, že nevím, co s kým, setkáme se s kým, prožijeme to, tak nás to zase pustí dál a začneme se otevírat. Protože možná nemáme strategie na to, jak to vyřešit. Možná nás je nikdo nenaučil, možná je to nějaký limit, na který narazili i naše rodiče a nedošli dál. Když jsme u těch rodičů, je tam taky taková krásná věc. Mnoho lidí má program, že jeho rodiče měli povinnost vytvořit mu krásné dětství, kde by se skvěle rozvíjelo, kde by se vlastně využil celý jeho potenciál a měli ho podporovat v tom, co by si přál, aby z něj mohla vyrůst ta bytost, kterou chce být. Cítili jste to někdy v nějaké podobě? Téměř každý jo. A je to vlastně hrozná blbost, protože naši rodiče se nenarodili do hotového světa a ani oni nejsou hotoví. Procházejí si nějakýma věcma a předávají nám nějakou zkušenost. A jejich povinností nebylo dokonale rozvinout náš potenciál. Tohle není zodpovědnost našich rodičů. To je zodpovědnost naše. Rozvinout maximálně svůj potenciál tak, jak ho chceme rozvinout. Oni mají zodpovědnost za to, jestli rozvinuli oni sami pro sebe svůj potenciál na maximum, aby mohli prožít ten život tak, jak ho prožít chtějí. A my když si vezmeme zpátky tuhletu zodpovědnost, tak se naše možnosti, náš prostor možností obrovsky zvětší. Protože my s kým můžeme něco dělat. Protože kdyby za naše problémy mohli druzí lidé, mohl za ně třeba i Bůh, osud, nebo kdokoliv jiný, tak jsme v pasti. Protože my musíme počkat, až se ty druzí lidé uráčí a něco udělají s tím, aby nám se cítilo, bylo lépe a cítili jsme se lépe. Ale tak to není. Oni mají plnou zodpovědnost za to, co tvoří v tomhle světě. A my máme plnou zodpovědnost, co my tvoříme v tomhle světě. A když si tuhletu zodpovědnost vezmeme zpátky k sobě, tak se stane ta krásná věc, o které jste určitě už taky slyšeli v mnoha knihách. Když změníš sebe, změní se celý svět. Vy totiž ve skutečnosti vůbec nepotřebujete podporu druhých lidí. Nicméně, když se pustíte do nějaké nové věci, třeba do nějaké roviny osobnostního růstu, tak mnoho lidí začne pocitovat, ale mě by měli podpořit, teď já jsem přece vykročil na cestu. Měli by mě respektovat. Mimochodem, když se na to podíváme, jak moc my respektujeme to, že oni nás nerespektují vůbec. A měli by nám pomoct na té cestě. To je fáze, většinou trvá okolo půl roku, kdy my si nejsme jistí, že děláme to nejlepší, co můžeme opravdu dělat. A v tu chvíli potřebujeme obrovské ujištění od těch druhých, že jsme na správné cestě. Jo, objeví se tam ty naše dětské emoce, které potřebují to ujištění. Ve chvíli, kdy vy se srovnáte s tím, že něco chcete, tak už vůbec nevadí, že někdo s tím nesouhlasí, nebo že to má jinak. Dokonce se stane taková krásná věc, že vám ti lidé začnou říkat, ty jo, hele, já ti věřil, že to dáš. Třeba když začneme podnikat. Na začátku jste slyšeli spoustu svých vlastních pochybností, hele, to radši ne, to nedělej, to je nebezpečný a podobně. Ale my, když tady tohleto překonáme a projdeme tu svoji cestu, tak se od těch samých lidí dozvíme, já ti vždycky věřil. Jo, věděl jsem, že ty to dáš. A není to proto, že v těch lidech by se něco záhadně změnilo.
Je to to, co vyzařujeme my. Protože většina lidí většinu svého denního času stráví přemýšlením sama nad sebou. A když už do toho začlení i druhé lidi, tak většinou jako kdyby, jak na mě ty druzí koukají, jakou s nima mám interakci, nebo podobně. Lidi nemají čas řešit, jaký přesně jste. Takže jim stačí to, co z vás vlastně září, co vlastně vy pouštíte za svoje informace, mimo samozřejmě slov, ale celkově to, co z vás jde. A když vidí, že jste spokojený, víte, co děláte, tak vám věří. A vždycky věřili. Tak to prostě je. Když nejste rozhodnutý a máte spoustu pochybností, a nebo jste v boji či odporu, tak spousta lidí se na vás navalí a začne vám všechny ty pochybnosti odzrcadlovat. Moc krásně je to vidět třeba na vegetariánech a veganech. Zažili jste vegetariána a vegana, který byl vlastně šťastný, že jí svoje jídlo, když si s váma sednul ke stolu, nepotřeboval vám dát přednášku o tom, jak jste zlí, že vraždíte zvířátka, nebo že jste takový a makový a že byste něco měli dělat? Potkali jste se někdy s takovýmhle veganem? Ne? Dobře. I takový jsou. Já mám několik takovýchhle známých a vlastně tyto lidé, když s váma sedí u stolu, tak když se jich někdo zeptá na jejich jídlo, tak je to většinou pro mě, hele, tyjo, a jak jste to vlastně udělal, že jsi tam přešel? Tyjo, to je zajímavý. Tak já to taky zkusím, třeba bych mohl omezit maso. Když si sednete ke stolu s tím, co bojuje a lpí, tak po chvilce buď jste znechucený, nebo se s ním pohádáte, nebo ze strachu mu všechno odkývete, aby se na vás, aby už mlčel. A každopádně ten člověk vás nějak výrazně neinspiruje. Pokud, tak vás inspiruje strachem. Když to ten první, on je v pohodě, je mu dobře. Má rád svůj život, má rád svůj talíř, který jí. A je to inspirativní. Je v tom pevně. A v tu chvíli vlastně se otevírá prostor pro to, aby inspiroval druhý. Když se snažíme inspirovat, nebo spíš donutit někoho strachem, tak to málo kdy funguje. Když čekáme, že aby jsme mohli udělat nějakou změnu, že se k nám musí připojit i ostatní, tak máme taky problém. A když začneme svoji změnu, tak ji začneme proto, že chceme takovýhle svět vidět. A je úplně jedno, co dělají ty druzí lidé. Když se dostaneme do té pasky, no, já jsem mu řekl tohleto, ale on mi předtím řekl tohle. Jo, a takže to bylo oprávněný, že já jsem se takhle rozohnil. Tak ale jak moc tvoříme to, co skutečně chceme tvořit? Pokud chcete žít nějakým způsobem, tak žijte, protože to chcete vy, a ne protože to tak žijou od druzí. Dneska tady krásně zaznělo, že když chcete vařit doma a pomáhat a vlastně a děláte to z toho hlediska, abyste byli oceněni, tak jste zase v rovině obchodu. Když se jakkoliv sebe obětujete, což je samo o sobě dost ujetý, protože po vás nikdo nechce sebe oběť, dokonce ani vaše děti po vás nechtějí sebe oběť, tak to děláte proto, že za to něco chcete zpátky. A pokud to něco zpátky nedostáváte, obchod nebyl správně dokončen, tak je taky vám v tom nepříjemně. Když pečujete, protože vám to takhle dává smysl, protože v tuhletu chvíli přesně tohleto chcete dělat, tak je vlastně úplně jedno, jestli to někdo ocení nebo neocení. A dost často ocení, protože právě, jak už Libor před chvilkou říkal, je vám to jedno, protože vy to děláte proto, že takovýhle svět chcete vidět. Protože vám to dává v tuhle chvíli takovýhle smysl a chcete to tak udělat. Dávejte si hodně pozor vlastně u posuzování skutků, hlavně svých skutků, tak se na ně zkuste koukat izolovaně, bez kontextu. Hodně řešíme, když se rozcházejí páry a kde je dítě, a takový to, jak poměrně začnou být na sebe hnusný a začnou si dělat hnusné věci. A hodně tam funguje to, co říkala Monika. No, ale já jsem jí tohle to řekl, nebo tohle udělal, protože ona mě řekla a ona mě udělala tohle. Je tady poměrně takový jednoduchý měřítko, kterým říkáme, dobře, zkus se zamyslet, že svýmu dítěti za 10, 15 let, nebo třeba za 5 let, řekneš, já jsem tvojí mamince řekl, že je píp.
bez toho, že bys tam dával jakoukoliv omáčku okolo. Ale musíš chápat, to bylo v nějaké situaci. Ne, prostě já jsem řekl tohle. Já jsem udělal tohle. Nezávisle na tom, co udělal ten druhý. To, že někdo něco udělá špatného, to je špatný. A to, že já udělám něco špatného, to je špatný. Stejným způsobem se spousta lidí voalibizuje neuvěřitelné množství věcí, takový jako odnese si z práce balík papíru. Oni mě stejně neproplatili spoustu přesčasů, tak na to mám právo. Ne. To, že mě neproplatili přesčasy, je špatný. A to, že já jsem sebral balík papíru, je krádež a to je špatný. Koukejme se na ty skutky opravdu, zejména co se týče hodnocení nás samotných izolovaně, a naopak zkusme druhý hodnotit v kontextu. Mít větší pochopení pro ty druhý, ale míň omluv a alib pro sebe. Najednou zjistíte, že ten svět vlastně vůbec není tak složitý. Ono je velmi jednoduše potom vidět a my to cítíme. Když ze sebe dáme pryč ten alibismus, tak velmi dobře sami víme, co je dobrý a co je špatný. Nemyslíme globálně, ale co my cítíme jako dobrý, co je špatný. Stačí jenom dát pryč tu omáčku, to okolo. Pojďme se kouknout na problémy lidí, co na sobě začnou pracovat. To je hodně zajímavé a můžeme se na tom ukázat ještě další věci, vlastně co se týká toho prožívání v přítomnosti bez toho lpění a odporu. Správně je jen láska. Když nejsem v lásce, jsem špatně. Zažili jste to někdy? Cítili jste, že byste měli vlastně být hlavně v lásce a chtít, aby svět byl takový hezký? Můžeme se na to podívat i z druhého úhlu pohledu. Proč jsou to lidi k sobě takový zlí? Proč nejsou všichni na sebe hodní? Znáte? Tohle je průšvih. Protože v tuhle chvíli, když chcete jenom lásku, tak vlastně odmítáte a paradoxně nemilujete všechno, co není láska. Nejste v bezpodmínečnosti. Protože a tudíž se ta láska nedá prožít všude a ve všem. Protože tohle je láska a tohle je fuj. To je od toho, je potřeba se držet dál a je potřeba udržet jenom tuhle tu lásku. Čím víc potom pracujete s čištěním, se svýma programama a blokama, tak můžete začít zjišťovat, že ta bezpodmínečnost je zajímavá cesta. Když ty věci můžete skutečně prožít, tak se tam rozhoští klid, volnost. A začínáte tu lásku cítit i tam, kde jste ji do té doby necítili. Přestáváte být vlastně v těch odporech a zároveň i v tom lpění. Můžeme si to vyzkoušet ještě na takové jako kdyby dětské emoci. Chci. Představte si něco, co byste fakt jako chtěli, aby se tady dělo. Ať už ve světě, nebo ve vašem životě. Zavřete se zase na chvilku oči. Tohle to chtění je dětská emoce, která vzniká přibližně okolo 3 let věku, když si začínáme uvědomovat, že realita není vždycky taková, jak bychom si ji úplně jako přáli. A představte si v tom vašem, té vaší představě, tom, co byste chtěli, že jste takové malé dítě, které se jenom steká v obchodě, protože chce nějakou hračku. Jo? A půjdeme zase polohlasně a jenom chci. Ale fakt do toho dejte tu emoci, toho chtění, já to chci. Jo, klidně, nebojte se, nestejte se jít polohlasně, ať to můžete víc prožít. Tak, chci. Tak, a zase může to být chvilku nepříjemný, ale zase až do uvolnění. Chcem. Klidně, jestli tam ještě máte, tak chcem. Co teď? Změnilo se tam něco? Jo? Naše přání, úplně jakékoliv, cokoliv v tomhle světě chceme zažít,
tak když tomu dáme energii, dáme tomu pozornost a dáme tomu i ty kroky, tak to zažít můžeme. Věci jako třeba finanční hojnost nejsou za odměnu. Byť tomu chceme věřit a jsme v tom vychovávaní, že ty věci jsou až jako kdyby za odměnu. Je to stav. A tenhle stav my si buď můžeme dovolit prožívat, anebo si ho můžeme z nejrůznějších důvodů zakazovat. A naprosto každý stav v životě, pokud na něj koukneme z pohledu duality, tak v sobě nese pozitivní věci i negativní věci. Naprosto každý. I ten, u kterého věříte, že by vyřešil všechny vaše problémy. Že kdyby tady do tohohle toho jste se dostali, tak už nikdy nemáte žádný problém. Pokud budeme koukat na svět dualitně, což vůbec není chyba, protože je to zajímavá hra, tak v každém stavu našeho bytí můžeme najít nepříjemné věci i příjemné věci. A ty nepříjemné jsou vždycky příležitostí k tomu, jak ty věci posunout někam dál. Nepříjemný pocit je jenom ukázka toho, že někde v něčem jsme v odporu, lpíme, anebo nemáme pocit, že tam máme možnosti. Jakmile se uvolníme do té dané věci, tak najednou se tam ty možnosti začnou dít. Vidíte, jak tohle krásně navazuje na to, co jsme si říkali předtím. Přijmu to, co nemůžu změnit. Vy, když odmítáte ten nepříjemný pocit, jste v odporu, ve své podstatě i proti té bezmoci, tak nepřijímáte to, co nemůžete změnit. A velmi často se vám stane, že ve chvíli, kdy přijmete, dobře, já jsem v tomhle bezmocnej a opravdu se uvolníte, tak najednou začnete zjišťovat, že ty možnosti máte a že najednou to změnit můžete. Ale pokud jste v tom lpění, já to musím změnit, a v odporu, ne, nesmím být bezmocnej, tak jste vlastně ve strašný křeči. Takže opravdu i to přijmutí nějakého nepříjemného pocitu, bolesti, čehokoliv. Je to stejně jako fyzická bolest. Můžeme si představit strhávání náplasti. Ve chvíli, kdy si chcete strhnout náplast a jste v takovém tom, jako to bude bolet, ježiš, to bude strašně bolet, tak to bolí. Ve chvíli, kdy se uvolníte, bude to bolet. A sundáváte ji v klidu, můžete i třeba rychle, ale jste do toho uvolněný. A je to, ať si strháváte náplast nebo vám něco šijou, cokoliv, ale jste uvolněný a přijali jste tu bolest, tak najednou ona není vlastně tak strašná. Jakákoliv křeč, jakýkoliv odpor vlastně zhoršuje ten pocit. Pojďme si doprobrat ty problémy lidí, když na sobě začnou pracovat. Když jsme u té lásky, správně je jenom láska. Když budeme odmítat to, co je špatný a nezažijeme to, tak vlastně tu danou věc nemilujeme. Už jsme si tohle to řekli. Když ale můžeme prožít i svoje nepříjemné pocity, můžeme se setkat opravdu s těma hlubinama naší duše. Zaznělo to tady i v předchozí přednášce, že každý z nás je schopný i těch nejhorších činů. Všechno tohle to v sobě máme. A záleží na tom, co v sobě posilujeme, pro co se každý den rozhodujeme, kam to dáme. Ale když se můžeme setkat s tou naší temnotou, opravdu ji prožít, v tu chvíli ona nás přestává strašit. Jsou to ty stavy, kdy už nemusíte chodit do minulosti a říkat si ty bláho, co jsem tam měl udělat, já jsem tam měl udělat tohle, neměl udělat tohle. Ne. Přítomnost je prožitá a byla správně tak, jak byla, protože nám otevřela další možnosti přesně tak, jak byla prožitá. A ano, pokud jsem s něčím nespokojená, prožiju svoji nespokojenost a otevřu se dalším možnostem a příště to tvořím jinak. Vlastně v tuhletu chvíli vy máte večer, když jdete spát, klid. Pokud se vám tam honí tisíce myšlenek, není tam klid. Ty věci potřebují pozornost, potřebují prožít a ne odsunout zase do dalšího šuplíku, jako to je ošklivý, tomu se nebudeme věnovat, protože bychom nemysleli správně pozitivně. Když nás napadnou nepříjemné myšlenky, jaká je naše přítomnost? Máme nepříjemné myšlenky. Tak je prožijme. Klidně jenom dovoluju si to cítit. Takhle to teďko mám, přesně takhle já to teďko v sobě cítím. Nemusíme to ani odstraňovat, vygumovávat, nemusíme s tím dělat vůbec nic. Jenom zažít, že to tak je. Ve chvíli, kdy to zažijete, začíná to odcházet a zase se můžete posunout někam dál k tomu, tak jak byste to skutečně chtěli řešit. Protože tady v tuhle chvíli jsme v emocích. Ta emoce potřebuje být zažitá, zapracovaná. Když je emoce zažitá, uvolníme se a naběhne nám zase krásně rozum
Takže si můžeme říct právě třeba to, co jsme si říkali dneska odpoledne na začátku. Co teďkom chci tvořit? Jak tohle posiluje můj cíl, který chci v životě vidět? Jo? Dobře, tak teď chci jít za partnerem, chci se s ním usmířit, protože cílem mého vztahu není 14 dní spolu nemluvit. Jo? Ale přijde tam ta racionalita. Na začátku, když pracujete se svými emocemi, je úplně v pořádku, že vybuchují opravdu v šílených formách. Dejte si ten prostor, že jak se dostanete do hádky a začnou vám vybuchovat emoce, vzdalte se, zavřete se na záchod, klidně, nebo do koupelny na chvilku. A jenom tam můžete jít tu rovinu, dovoluju si to cítit. Už jenom tady tohle z toho vás obrovsky sklidní a naskočí vám tam zase ta racionalita a vy se můžete rozhodnout, co chcete potom dál. Tímhle bych to uzavřela, ale dala bych vám prostor pro otázky. Pokud máte cokoliv, na co byste se chtěli zeptat, něco, co vám vrtá hlavou, ptejte se. Co robíš, když emoce, které cítím, nejsou moje, jsou jiných lidí? Mám výrazně negativní. Když je cítím, tak jsou moje. Jo? Když je to v rovině, mám výraznou empatii, to je program. Jo? S tímhle programem se dá pracovat. To znamená, klidně dovoluju, že teďkom cítím cizí emoce. Jo? Klidně přesně tady v tomhle tom, protože já teďkom věřím tomu, že ty emoce jsou cizí. A už jenom když přestanu utíkat z toho, že cítím cizí emoce, tak se to začne sklidňovat a pak zase člověk má větší kontrolu nad tím, co si z těch dalších lidí chce brát a co si nechce brát. Jo, je to srozumitelný? A potom, jakmile se tohleto uvolní, tak tam může přijít ten prostor pro to, co chci tvořit. Chci opravdu z lidí stahovat nepříjemné emoce? Možná jo. Jo, a zapracovávat je sama sebou. A nebo to chci dělat nějak jinak. Můžeme tam kouknout do témat, který tam můžou vylíst, jako důvěřuju druhým, že dokážou zvládnout své emoce, anebo jim potřebuju pomáhat vlastně i stahováním z nich. Jo, těch témat, který se na tady tomhleto můžou otevřít, je hodně a všechny se dají uvolnit tak, aby si člověk mohl vybrat, jestli mu to vyhovuje nebo ne. Protože ono není špatně nebo dobře stahovat z lidí emoce. Jo, záleží na tom, ale jestli je to v souladu s tím, co chceme v tom světě tvořit. Pokud je, tak je to super a nemusí nás to obtěžovat a nemusí nás to bolet. Ale pokud nás to jakkoliv bolí, máme tam někde něco, nějaký zúžený prostor možností a s kým se dá pracovat tím způsobem, OK, teď je moje přítomnost, že cítím emoce druhých lidí. Dovoluju, že to takhle je. A pak se dá s tím pracovat do hloubky. Dokonce, ale to už je taková vyšší dívčí, my můžeme udělat něco s tím, aby ten druhý člověk to tak moc silně necítil. Je to způsob, kdy u nás, v nás, dokážeme v pohodě umožnit tomu člověku, aby prožil svoje nepříjemné emoce, prožil si svoje osobní peklo a my jsme v tom byli plně uvolnění. To je jedna rovina. A druhá, a ta je právě ta rozvojová, je, ale mně říct, že se musí udělat tahle, tak je dovolit si uvidět toho člověka jinýma očima. Uvidět ho jako člověka, který není trpící. Protože pokud máme někoho ve škatulce, ten pořád trpí, tak my posilujeme to pole, on pořád trpí. A tudíž pro něj je mnohem snazší trpět. Když my ho ale uvidíme jako člověka, který je silnej, opravdu v nás si ho nastavíme, ale ne takhle nastavíme, ale ve volnosti, já vím, že ty to dokážeš dát, tak otevíráme pole, když se s tím člověkem setkáme, proto ty to dáš, ty na to máš. A s náma, když je v tom poli, tak mu to potom jde snadněji. Protože může. Protože najednou nemusí jít do nějaké společné hry. Já musím každému ukazovat, že jsem chudák, protože to každý s tím počítá. Což jsou takové jako zajímavé věci, ale ty jsou potom tak jako kdyby dál, když se zpracují ty větší nánosy takových těch běžných věcí, tak potom to otevírá neuvěřitelně zajímavý pole. Tak. Máte ještě někdo nějakou otázku? Něco, co by vás zajímalo? Děkujeme. Tak jo, děkujeme moc.